co to na mě zase zkouší. No. Jakoby nevěděl, že nemá šanci. Cože? Posily, jo. Úplně stejný scénář. Ale tady bude scénář úplně jiný. Tady chci diamanty. Ono prd. Ona mě půjde takhle z druhé strany a chce mě schodit do lávy. A myslí si, že já mu na to skočím. Nebo ne? Že by to bylo jinak? Co s ním? Jak mě začalo škrábat v krku. Ne. Ježíš, tak dobře, já tě zabiju. Já to nechtěl. Tak. Teďka můžu bezpečně to tady zalejt. Fuj, jsem se že mi zmizela voda. Zlato nechci, leda hotový. Zase slyším Endermana, je to možný? Nože, proč se tomu divím, proč? Tohle slepí, to bylo jasný od začátku. Typický design slepí chodby. Jedna díra, do ní spadnu. Aha. Tak, tady bych se měl zase někde napojit. Tady. Bouchni. Bouchne, když to je další. Ježiši Maria, co se tu děje? Konečně to zamet. Tady jsem se bál, že když spadnu, tak se zapálím. Dejte mi zkušenosti, tady jsem se... Chtěl jsem jít sem. To odkaď vy lezete furt? Další. Ale tady jsem přece nebyl. Ještě svůj motal. Ještě přijde další. A ne jeden. Jo, tak ty budeš uhýbat. Tak, kolik mám šípů? 24, sakra. Kostě tady furt někde obchází. Tady bylo ještě někde železo, tamhle. Je toho tady nějak moc, těch zvuků. Rychle, dejte mi to. Rychle zase dodolu. Ježiši, tamhle. Ještě něco je. Tam je taky důl. Tady je to všude. Tady je železo. Jdu sem. Co musím vykostit? Sakra, nevím, jestli je tohle dobrý nápad tady. Kde byla láva, tady takhle kopat. No, hlavně já musím... Fuj, to jsem se lek venku, něco bouchlo. Já musím si tady upíct jídlo. Tak tady jsem byl, tady můžu navázat. A mě někdo schořel. Jo,
přes vodu se sem nikdo nedostane, ale odsaď se dostane. Zabiju, já to tady radši zazdím, nebo se z toho zblázním. No. Tak, teďka potřebuji vyrobit krafťák. Jsou nějaký koleje blbý. V krafťáku potřebuji vyrobit pec. Do pece potřebuji dát uhlí a jídlo. Tak. A teď si tady chvíli počkám, než se to vyřeší. Rovnou jedno sežeru. Tak. Jau. Tak pojď. Já musím šetřit, sakra. Jde to nějak? Jo, jde. Bez toho, abych vystřelil, stačí změnit zbraň. 23 šípů. No ale než se to bude vypalovat, teda vlastně píct, tak já bych se mohl podívat sem. Uhlí, to bude stačit. Já si můžu sloučit. Ještě mám furt málo železa. 6, 12, 18, 24, 240. Teď jsem se koukal, jestli jsi tady na té straně. Ještě pět. A se tím můžu podívat tamhle na tu druhou stranu. Jenom tak orientačně, abych trefil zpátky. Něco si tady zatím potěžím. Tady známej černoch. Úplně běžná, ne? Běžný je přítel. Běžná kreatura. Nás tady vyskytuje. Na každém kroku. A úplně normální. Moment. Je tady zaseklej. Skoro. Teď je tady zaseklej. Uj. Ale zomba. Jsou zvuky, to je strašný. On mi dal dvě perly. Na jednu. Vypadalo to jako dvě. Tak tady snad musíte mít někde ten roďák. A ještě tohle to si vemu. Ono to ani nikam nevede. Se mi leze do rány, tenhle ten krysák ukřízlený. Tak teď už se to dosmažilo. Vemu si to. No to asi můžu pokračovat. Tudy přišel on, tak já můžu taky. Ne. Sakra. Byl jsem zahnán do kouta. Tak kde je? Ne. Tady jsem nebyl.
Tak můžu veselé pokračovat sem. Ať si tam někde bloudí, jak se mu chce. Je taková skákací díra na hlavu. Tyhle ty kostky před stupínkem. Co je tohle, to tady svítí, co tady vygenerovalo. Já to viděl. To vypadá jako creeper. Tak. Tady se někdo vraždí prostě venku. Už třetí rána. Jsem to chtěl. Tohle jsem si chtěl vzít. Už aspoň čtvrtá nebo pátá bedna, jedno železo jenom a uhlí, no, aspoň co, ušetřilo práci. To je zase tak zapeklitý, že já si sem dám takhle značku, že tam mám jít. Jdu sem, tohle bude určitě slepý. Jo, on tady byl ten vozík. Tak si vemu to, co bych si normálně vzal. Takhle to označím, ať vidím z dálky, že je to tady za to. Zase mám hlavu v pavučině. Zlato a nic. Takhle jsem to ani nemusel označovat, ale kdo to měl vědět? Můžu pokračovat. Slepý. Teď těch kolejí tady. Tohle vypadá slepě. Ale není. A tohle. Je zase zalitý tuhle vodou. Nesnáším ten proud. No, aspoň tady můžu takhle trošku. Ale ono to někam vede. A houbiště. Ne, tady nic, zpátky. Do toho dolů hezky, hele, šíp, dej to sem. To se mi hodí. Tak a teďka. A to je všechno. Tak já musím sem. Ne. Ono to taky nikam nevede. No, ještě mi to tady hezky odkopal. Železo. My to nemůžu dát, jsem nějak naservírovaný. Tamhle jsem ale tohle bylo jiný železo, než jsem viděl. Tak, tohle jsem chtěl. Už je tady zas. A no, tady je důl. Tady můžu veselé pokračovat. A je tady i železo. A tamhle taky. No jo. Tak se mi to líbí. A jo, tady samozřejmě víc. Kdybych našel tu džungli, tak budu spokojený. Myslím, že se mi jen tak nepodaří
kam si spat. Sem. Tam je taky železo nahoře. Tam je creeper, tam je železo, ježíš Maria. Někdo čochtá ke mně. O jo, zombík. Sebral jsem toho, nesebral samozřejmě. Hlad mám. Krumpáč, vykopat díru, sebrat železo. Vystřelit na creepery. Tři creepery. Ale tak se odbouchněte nějak. Říkám, odbouchněte se. Tak. Tak se mi to líbí, když poslouchaj. No, ještě tady někdy bylo železo. Já to vím. Kde jsem šel? Tak nevím, no. Tohle jsem nemohl vidět. Sakra. 240 kusů, 280, to už by mohlo stačit. Slimák. Jakože ten slimák tady je, to bych pochopil. Ale že se snaží na mě útočit. To teda nechápu. Já nechci odejít z toho dolů. Tam můžou být diamanty. Ne, tohle tam rozhodně dávat nechci teda. Co si vemu do ruky, to je šutry. Stejně zbytečně tolik. Tak, jdu zase. Tak moc daleko nejdu. Ale tady bych mohl takhle si to dostavit a pokračovat dál někam. Půjď jsem se lek. Takže tudy nevím. Tudy to asi nikam nepovede správně, ale tamhle ještě tam je nějaká děura. Tam tudy jsem asi vylez. Takže já to vemu tudy. Železo. Kostě, nebo travu vůj. Tady jsem nebyl. Tady jsem taky nebyl. Tady jsem nebyl. Vede tohle někam? Ne. Myslím, že bych se pomalu mohl začít vracet. Asi povede do stejných chodby, ne tohleto. Jo. No jasně, jasně, jasně! Co to tady je za místnost speciální? Se taky podívám za chvíli, ale ještě jsem chtěl něco tady. Tady železo. To znamená, že už se tam nikdy nepodívám. Jakmile vlezu sem dolů. Se jenom podívám tady za roh, nikam nepolezu. No, tady jsem stejně byl. Tady jsem byl. Jo. Tady jsem byl, tady jsem nebyl. Jo, to je ta místnost. Co to má být? To je zajímavý, to musím prozkoumat. No, tady jsem nebyl.
sakra. A proč jsem se tam vůbec chtěl vracet? A kudy to bylo? Asi tudy. Jo, tady. Já se vracet nebudu. Tady to mě nezajímá. Tam mě to nezajímá. Tady jsem myslel, že to bude spojený. Jo, tady to díra. To líp tam slezu, tamhle tudy, ale to nebude. To bude prostě náhodně vygenerovaná takováhle místnost. Tady jsem byl. Víme. Tak se jen tak ze zvědavosti podívám, jak to tady vypadá. Ty jsi nedal pokoj. A co ty tady? Řveš. Řveš tady jak na lesi. Co to má znamenat? To je taková místnost tohleto? No jasně, všichni se sem stáhněte na mě. Vám to stačilo? Železo. No, zajímavá místnostka. Tady aspoň trochu zničím. Tak, to by stačilo. Bylo vidět, že jsem tady byl. Jdu sem. Jako začínám se už tady trochu mírně, jenom tak trošinku ztrácet. Jo. Ne, že bych nevěděl kudy zpátky. Mám takový dojem, že trošku bych se tady mohl zamotat. Bedna! A to v 30. levelu, jsem myslel, že mám aspoň 180. Tak se tady furt jevějí. Má úplně tupej meč. Furt někam vede, furt to někam vede. Dvě bedny, tak se mi to líbí. Zlato, uhlí. Železo, uhlí. Nic moc, ale... Ale hodí se to. To tam prozkoumám. No, to jsem přesně čekal, že když to tam nevyleju, on mi skočí dozad a šoupne mě tam. Kde je? Tady přece někde musí už ty diamanty být další. To je nekonečný, to je spletitost. Hlavně je to tady blbě vidět. Fuj. Zombo, jdi do toho. Ježiši Maria, ty jsi tady objevil. Takhle blbě ti pomůžu. A jsem zlej. Tohle si vemu jako odměnu. Jo, nevemu. Tohle nechci.
zase došli. Pochodně. No, zatím mi to nevadí. Ne, půjdu zpátky, protože... Tamhle to někam vedlo. Tady něco je. Vede to do nikam. A tady? Tady je železo. A věděl, že tady nebude jenom jedno. Není to, ne, to je blbost. No, to jsem taky čekal. Jasně, vystřelil si dvakrát do země. Místo kýblu. Tady je železo. Tak, ale už bych docela jako to tady ukončil. Vysmahnul někam na povrch. Všechno to vysmažil. Vyrobil ty a zjistil, že už mi všechny stačí. Na ten maják slavnej. Tady furt něco slintá, já potřebuju tady vidět na cestu. To znamená, že musím dělat tohle. A tohle. Nějaký luky mi sem dávají. Lad jsem z toho dostal. No, ani jsem to nedojet. Já jsem si to předžvejkal. Budu někde nade mnou, ne? Bude 150 pavouků. Kdybych se aspoň dostal, jo, tady je ta místnost velká. Ne, to nechci. Tohle tady takhle. Tak. Pak jsem šel sem. Mám takový dojem. Každopádně tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl. Kolik sem ještě vejde toho železa? Jo, teď mám 10. Ještě dost. Co tohle není tam láva dole? Skoro jo. Tohle nikam nevede. Tohle nikam nevede. Tohle je tady zaplavený, ale já to ucpu. A je to až za rohem, abych tam měl co nejdelší cestu. Já se tam ale doskáču takhle. Láva, voda, pavouci, všechno. Jak to nechce jet, tak. Tak. No hele. Tak, zmizni. Tohle si vemu. Tady vůbec nepotřebujete. Aha, a nikam to ani nevede. Nebylo tady něco? Samozřejmě, že nebylo. Baglej. Opatrně. Začínám se bát, mám velký náklad. Je prázdný luk bez kostlivce. Tak, tudy jsem ještě nešel. Bába! Uf. A další, jo. Nějaký babinec tady. No, už mám červený meč. Vlastně, zombíky začal krejt. A zase mám 3 cesty, kam můžu jít. Kápdu se mi, když za tím pavoukem se mi teda vůbec nechce. No, to je hodnej, to je tenhle pavouk. Ten není jedovatý. No a tady mám další 3 cesty, ale 2 z nich budou slepý. To znamená, tahle bude slepá. Tahle bude slepá. A tahle někam povede. A tamhle už jsem byl. Ne, tudy jsem přišel vlastně. Tak.
byla taky slepá. To se mi hodí. Rovnou to použiju. Tohle nechci vůbec. Tak. A jo. Tohle jsem si chtěl vzít do ruky, tudy jsem přišel. Tak teď půjdu sem. Diamanty. Pod kolejema. Jaký jsem výšce? 15. A další. A další. Já se musím podívat pod ně, jestli pod nima nebude láva. Sakra, další. A další. Tak, není pod nima láva. Tak to je dobrý. Takže jeden. Dva. Tři. 4, 5, 6, 7. 7 diamantů na jednom místě. Tak to je pěkný. To je dobrý. Už mám 15. Oj, oj, oj. Zatím rekord 7 diamantů na jednom místě. To si budu muset zapamatovat. Tak tady ještě dáreček v podobě železa. Ne, pavučina. Zase v hlavě. Zase vede na 50 stran. No, já se tam podívám dolů teda. Když se mi teda jako moc nechce sem líst. Je, tady bude spawner. Už to vidím. Co když tam takhle pošlu vodu? Že bych to tady konečně zničil, aby to tady nesyčelo. To by bylo dobrý. Vlastně já si to zhasnu. A tady musím můžu držet jenom, dobrý. Tento ten buglej, co mě jsem furt volal. Přesto nemůže jít nebo co? Přes svoje vlastní pavučiny. Nevím, hlavně že ho zabiju. A počkat. A kde je spawner? Jsme si nedomluvili tohleto. Jsem ho tam pohřbil. Tamhle. Tamhle svítí. A což já mám tam takhle naliju vodu. Ne. Nezabíjejte mě. Rozhodně mě nezabíjejte. Ať vás to ani nenapadne. Ty seš kde? Seš dole, nahoře, nebo seš někde nahoře? Počkej, takhle tam vlezu. Se podívám, co se tam děje. A, ono to padá paučinou. Se svezu. Ne! Já nejsem na kostce, já jsem někde mimo. To není dobrý. Už se neobjevujte. Fuj, jsem si to malém rozkop zase. Tohle jsem chtěl. Tak, teď už se doufám neobjevíte a teď vás zničím. Fuj, ta Excel. Rychle.
se dožrat. Se nikam nevede. No, ale aspoň tady bude už konečně klid. Zase tam něco slintlo. No, podívám se sem dolů. Ohle, už jsem až na zemi. Už jsem v zemském jádru. Co ty tady zkoušíš? Takovýhle bludiště nemám rád. To někam vedlo? Sem? To nikam nevede, se zdá. Je to dobrý. Takový bordel. Tohle nikam nevede, tohle nikam nevede. Respektive vede to jenom sem. Takže se sem podívám. Tady si vemu železo. A tady to vede nikam. Tak. Dejte sem železo. Jsem železný mák. Spíš magnát. Tak a poslední cesta, co vede sem. Aha, ona není poslední, no to bych toho chtěl moc. Co ty tam koukáš a nejdeš? Tak nechoď, no. A tě nenutím. Je to zase nějaký zatopený celý. Bych řekl, že to nikam nepovede. Vede se někam maximálně nahoru. No, tak já zatím zombou musím, protože tady to nevede nikam. Nebylo tady železo, něco jsem tady zahlídl. Zlato. Samozřejmě. Tohle už snad nikam nevede. Ne. Začínám se pomalinku. A pomalu začínám nacházet slepý chodby. Jako ne, že bych tam ještě nevynechal 150 jiných chodeb, který někam vedli. Ale už se to začíná pomalu zužovat. No, co tady s tím? Tohle si vemu. Vždycky jedna kostka, pak je pod tím celý ložisko. Kolik mám železa? 6, 12, 18, 18, no, docela to jde. Takže ještě si takhle popádím zpátky tady za vodu. Ne, teďka jíst nebudu. Teďka ucpávám. Teďka si můžu pohryzat. Tak a zjistím, že tady nic ne. A hele, další diamanty, tak se mi to líbí, ale slyším tady i lávu, takže zase musím dělat speciální lávový check. A sakra. A tady taky nic. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. 6. Ne, nepřekonalo to minulej rekord, předtím jim bylo 7. No, já se tady s celou radostí zazdím. 21 diamantů. Pěkný. Takže já bych zahájil misi sebrat železo. To je mise 1. Tak a my
se dva, dostat se na povrch.